Extraliga nám pokračuje posledními čtvrtfinálovými sériemi, které už jsou jenom dvě, které zbývají dohrát. 2 semifinalisty už známe. Vítejte u Hockey Time. Přátelé, dámy a pánové, holky a kluci, já vás zdravím, vítám vás u dalšího videa na YouTube kanále Hockey Time. Jak jsem říkal, Extraliga letí neskutečně rychlým způsobem a my už máme 2 série vyřízený, hotový a u těch můžeme rovnou začít. Samozřejmě začneme u té série Pardubice s Kometou. Je tady Tomáš samozřejmě. Hello everybody, how are you? Ahoj. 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 Tomáši, začneme asi tou nejednoznačnější sérií zapsanou. Proč je to zapsaný takhle? Kometa Pardubice, vole, to je nějak špatně, ne? Pardubice Kometa budeme říkat, protože Pardubice vyhráli základní část. No a Kometa se musela probojovávat přes předkolo. No ale první 2 zápasy vlastně na pardubickém ledě trošičku nastínili to, jak to asi bude v této sérii vypadat. A po výhrách 5-1 a 8-4 se Pardubice pak stěhovali do Brna, kde to teda nebylo alespoň jako výsledkově tak jednoznačný, ale Pardubice tam i další 2 zápasy na venkovním ledě zvládli a vyhráli 4-2 a 1-0. Takže nejrychlejším možným způsobem se dostali do semifinálka. Tam nejvyrovnanější byl ten poslední 4. zápas. 1-0. 1-0, jinak Ta poměrně jasná záležitost asi. No. Hele, ta Kometa byla strašně bezbraná, bezzubá. To nebyla Kometa z loňského roku, která by došla pro titul, ty vole. Nebyla. Oni to ani nebyli Pardubice z loňského roku. Tak jako, ale ono zase nemůže říct, že by Pardubice měli nějaký herní výkyvy, jako. Vem si, že loni, jako co, tak loni prohrali v 7 zápase finále, vole, no. No to jo. Tak jako co, nemůžeš, vole, říct, vole, loni byla ostuda, letos budou, vole, jako... Ale když se podíváš na ten herní projev toho Pardubic, tady to úplně jde jinde oproti loňskému playoff. No, tak jako asi jo, to je pravda, protože Pardubice... Že to šlape jako tým. To je, ale to je stroj, jak debil. Že už to není, že se předhání ti individuální hráči? Hele, jo, to je stroj jak debil, protože Pardubice... Samozřejmě bodování vede Červenka v Pardubicích za 4 zápasy 3+6, že jo? Sedlák mu je jenom 40 let. Sedlák mu je v patách, ten má 3+4 za 4 zápasy, no, takže jako tady ty 2 floatci ti udělají prostě 16 zápasů, 16 bojů za 4 zápasy, no. Tak vole. No. Jo, a pak už to je odskočený vlastně. Oni vlastně udělali de facto všechny góly, protože pak už máš 3. Smejkala, který má 2+1, jo. Ale jako 3+6 a 3+4, vole, tak... No. Jo, ještě Kauty tam je 1+4, ale to je prostě, a to je i celou sezónu, když jsme to tady říkali a počítali, kolik vlastně oni 2 udělali za základní část bodů, že jo. Sedlák s Červenkou, tyhle, to je úplně odskočený jak debil. To je, vole. Jo, tak to je z jiného vesmíru trošku, no. Takže tam to je, jak jsem říkal, tohle je asi za mě nejjednoznačnější série jako vůbec z těch všech čtvrtfinálových, co jsem jako viděl. A jako Pardubice zase jednoznačně mířej do finále. No to jednoznačně. Tam
ani nic jiného oni než finále nechtějí. No jasně, no. To je jasný. Tam se jde za titulem. No, tak oni jako jasně, oni si to za titulem. Jo, jednoznačně. Jo, a ta meta tam je. Cokoliv jiného než titul je bráno jako neúspěch. To je tam jasný. Tak jaký máme rozpočet, že jo? Jaký máme hráče, když oni... Jo, s tímhle týmem neurvat titul, tak nevím, no. Hele, stát se to teda může. Stát se to může, ono jako titul nevyhrávají jména na soupisce, že jo? No. To jsme se přesvědčili Třinec, Komet a můžeme pokračovat. Ale vlastně další příchody už se tak nějak jako derou pomalu na povrch pro příští sezónu pro Pardubice a ty vole, to je jako masakr. No. Oni tady z toho jako, no nevím už kam chtějí ještě víc, jestli mně to přijde, jako kdyby ten dědek chtěl z toho udělat takovou dynastii, která třeba, já nevím, byla ve Vsetíně nebo v tom Třinci, která bude vole rvat titul za titulem. Vole. Tam záleží, za dlouho vyschne ten kohoutek. Takhle, no. Až bude ten kohoutek jako suší, tak to už pak nebude taková juchačka, no. Ale teďko teda... Jako tam by se nabízelo třeba, aby oni topli do mládeže pořádně. Teďko teda obrovská... Teď jenom prostě vstupujou hráče a prostě dokud ten kohoutek teče, tak dobré, no, až bude teď zmínit, tak... No každopádně Pardubice nejrychlejším možným způsobem, což je pro ně úplně easy, protože mají za sebou 4 zápasy a už jsou v semifinále. Trošičku složitější cestou se vydal Třinec, který teda jde přes předkolo taky, nebo šel přes předkolo, kde porazil teda, to už jsme tady říkali, 3-0 Olomouc. A teďkon hrál v 5zápasový sérii s Mountfieldem, kde teda to mohlo vypadat, že by to mohla být celkem vyrovnaná série na 7 zápasů, ale tady se mi zase potvrdila taková ta nezlomnost, nezdolnost toho Třince, který se strašně špatně dobývá. A forma mnohých hráčů i toho týmu jako celku roste, se mi zdá, s přibývajícími zápasy toho playoff. Protože... Prostě Třinec v playoff, no. Třinec v playoff, ale taková dominance třeba loni nebyla, že jo? Loni ne, no. Jo. Třinec vlastně začínal v Hradci. Já nevím, jestli už chytal Kacetl? Ne, chytal Mazánek. Chytal Mazánek zatím. Třinec vlastně začal v Hradci 2 zápasy, kde vyhrál 4-2 a 3-2. No potom na svém ledě teda prohrál 2-3 a vyhrál 4-2 a potom zase v Hradci vyhrál 3-2, takže všechno o gól, většinou o 2, ale ten Třinec si zatím zase víc šel. Ten Hradec mi přišel takovej hrozně naivní v jistých pasážích té hry a skvělý, a teda podtrženo zároveň i skvělými výkony Marka Mazance, no. Kde zatím Kácu nepustil mezi 3 tyče a Třinec je druhý semifinalista a vlastně v 5 zápasech, říkám to z toho důvodu, že pro kontrast toho semifinále 5 zápasů ve čtvrtfinále, 3 zápasy v předkole, má to v 8 zápasech, předkolo vlastně ukončil nejrychlejší, jak šlo, čtvrtfinále skoro taky, takže určitý nějaký ty síly, které budou už v tom semifinále se můžou projevovat na těch týmech, co to takhle táhli z předkola, tak ušetřil a vlastně má 8 zápasů a je v semifinále. No a kde to ještě není rozhodnutý, tak je série, my natáčíme vlastně v sobotu 28. března a je to vlastně den před 6. čtvrtfinále
mezi Libercem a Varama, kde tam je série 3-2 ve prospěch Liberce a přitom Liberec nezačal úplně dobře, kdy na svém ledě prohrál 2-3 a 1-3 a za stavu 2-0 na zápasy se to svědomí. Já jsem chtěl říct stěhovalo. Nevadí. Se to stěhovalo do Karlových Varů, kde ale Liberec začal přebírat iniciativu této série. Protože Liberec tam vyhrál ve Varech 3-0 a 4-1, dal 7 gólů, dostal 1 a navázal na to v 5. zápase, kde vyhrál doma 3-1 a udělal takzvanou krásnou piruletu a otočku z 0-2 na 3-2. Nazdar. 3 zápasy v řadě. To se jim to celkem povedlo, no. A já to možná přičítám tomu, že zase se tady možná projevilo to, že ty Vary byly rozjetý z předkola a Libereček čekal na toho soupeře ve čtvrtfinále, takže ty první 2 zápasy, že třeba jako, víš, narazili na ten rozjetý tým a přece jenom... To je těžko, někomu vyhovuje to, někomu... Já vím, ale přece jenom to zápasový tempo se ti projeví, jo. A teď... Ve Varech postupně vzniká docela marotka. No, tam jim to odpadá, tam to je takový nahoru dolů, určitě jako by si přáli být v trošičku jako silnějším postavení, co se týká jako hráčů, ale takhle, pozor, ta série na mě působí velice dobře. Jo? Svižnej hokej, jo. Obzvlášť jako ty první 2 zápasy v Liberci, který teda vyhráli oba Vary, tak ale to byl hokej jako fakt ve skvělém tempu, nahoru dolů, spoustu šancí, hezkých akcí, soubojů před bránou. Tam si fakt vidí, jako, že se rvou o to, jo. Že fakt to je jako všechno, nebo pro mě alespoň to splňuje všechny parametry, co playoff má mít. Takže pak se to trošičku malinko uklidnilo v tom 3. zápase, který Liberec vyhrál ve Varech 3-0, ale pak už zase ten 4. a 5. zápas, tam bylo dost těch impulzů k tomu, že by tam mohly být zase nějaký další nový dvojičky, který tam po sobě půjdou. A je to zajímavá série a teď vlastně Liberec to může ve Varech uzavřít. No, vede 3-2, má matchball, vyhrál 3 zápasy po sobě. Liberci vlastně taky chybí, taky má na Maroce nějaký hráče. Ale teď jsou na koni docela zdatně, no. Jsou na koni, no. Jako otočka. Po těch 2 zápasech, co odehráli Vary v Liberci, tak jsem to nečekal, že by takováhle otočka měla přijít. Já si říkám, ale oni určitě Vary doma minimálně 1 zápas urvou a pojede to zpátky do Liberce za stavu 3-1. A ty Vary už by to pak nemuseli pustit. No, fakt jako ty první 2 zápasy v Liberci na mě působily teda úžasně. A musím tady znovu pochválit Patýze, Tomáši. Nezapomeň na to. Pavel Patera, co dělá na střídečce Varů. Už jenom ten herní projev a hlavně to, že není posranej. On se nebojí hrát ty mladý hráči. Jo, to klobouk dolů. No. Akorát se teda proslychá, že příští rok by měl skončit Moravec. To nevím, člověče, to jsem nekoukal, to nevím. A Patýs tam má podepsáno, nebo jak on to má, ty vole, já nevím. Ten by měl pokračovat. Patýs má podepsáno, jo. Takže vlastně zítra v neděli, vy když tohle video by mělo být v neděli, tak vy když sledujete tohle video, tak by se měl hrát 6. zápas. Uvidíme, jak to tam bude probíhat, jestli to Liberec na ledě Karlových Varů uzavře, nebo jestli to půjde do 7. zápasu. No a poslední série Plzeň Sparta. Tam vlastně dneska, když natáčíme, tak probíhal 6. zápas, ale když půjdeme od začátku, tak Sparta začínalo se v Plzni, Sparta první zápas vyhrála 2-0, pak se Orle otočili, vyhrála Plzeň, druhý zápas 2-0, stěhovalo se to na Spartu, stěhovalo se to do Holešovic a teď se tam mluvilo o tom, Holešovice, vzpomínky,
tamhleto, obrovská krásná atmosféra, to tam na tebe dejchne a ty Sparťani je tam roztrhají, ne? No tak je tam roztrhali tak, že Plzeň tam vyhrála 4-3 a 4-3 a 2-1 a domů jela za stavu 3-1 na zápasy. A myslím si, že tam jako úplně tam jako nějaký velký juchání a ta nostalgie z té holešovické arény byla trošičku zapomnění, no. Nevím, jestli jim dělali problém rozměr hřiště, když jsou na to zvyklí, že tam trénujou. To určitě ne. Prostě jim to nesedlo, jestli ne, tady nervozita. Zase jako nemůžu říct, nebo nemyslím si, že by tam ta Plzeň byla o tolik dominantnější. Ale nevím, no, na mě ta Sparta v playoff prostě nepůsobí nějak jako... Ne. Ta Sparta se silným dojmem. Ne, ta Sparta se pořád hledá a obzvlášť teda v těch zápasech v Holešovicích, tak tam jako, hele, tam je problém v tom, že ty hraješ doma a jako iniciativu toho zápasu si vzala Plzeň, jo. Ne, tam jde o to, že z té Plzně vidíš, že tam je nějaký koncept. Že tam je nastavený prostě nějaký mustr toho, jak ta Plzeň... Řád. Ano, nějaký ten herní řád, jak ta Plzeň se chce prezentovat. A ty víš, co od ní tak nějak jako očekávat. Je tam něco nastavený. Vidíš, že prostě ten trenér tomu dal nějaký ty notičky. A ty jako hráč... Na Spartě došly notičky. Ano, a ty jako hráče buď to budeš plnit, a v případě, že v té Plzni nebudeš plnit, tak s Pepou nebudeš mít lehký pořízení v kabině. Takhle ti to řeknu. Což na té Spartě já úplně nevidím. Tam prostě vyměnili trenéra, víme, jak to bylo, všichni tu historii známe, Gross odešel, Nedvěd přišel, ale jasně, on má tu nevýhodu, že on si nemohl vybrat tým. On ten tým dostal. On přišel k rozdělanému, no. Tady s tím budeš pracovat a prostě vytváří hodnoty, jo. Ale tady to sorry, zase nepřišel do týmu z konce tabulky. No to ne, já jenom říkám, že třeba Jo. na nějakou částečnou obhajobu jeho, že on si nemohl vybrat hráče, nemohl být u toho vzniku toho týmu, jasně, takhle to myslím. Ale zase na druhou stranu čeká, že když Sparta jako vezme tady toho trenéra, tak, nebo že když vezme, nebo vymění trenéra, tak se od toho trenéra očekává to, že by mohl kaučovat, což mi moc u Nedvěda nepřijde. Není to moc drsný? Ne, na mě to působí jako hodně podobně. Jako víš, takový to, jak třeba prohrála Sparta ten první zápas v Holešovicích 4-3 po nájezdech, všichni vědí, že Kořenář nechodí na nájezdy, on to i veřejně řekl, že prostě mu ty nájezdy nejdou, má snad úplně nejhorší statistiky ze všech brankářů v extralize na nájezdy. A prostě on je tam dá. A já jsem říkal před těma nájezdama, tak to tam slapuje Kovař, asi je to napadne, prostě je to důležitý zápas, je to 1-1, tady se to může lámat, tyhle Plzeň si veme hned první výhru na Spartě. Ne, Kořenář tam šel, Sparta prohrá. A to jsou takový ty detaily, a to bychom mohli pokračovat dál a dál, jo. Takový to nasazování těch line, Sparta potřebuje vyrovnat, prohrává o gól a on tam otočí čtvrtou lineu prostě. Jo. A ty si říkáš, ty vole, to není úplně ideální rozhodnutí, jo. Ale to prostě, vole, to není dobrý, vole, zrovna tady v tom čase, kdy potřebuješ tam někoho zamknout, ty vole. No je to takový zvláštní herní systém. No to právě já tam nevidím systém. Já tam vidím prostě spíš ty individuality a bohužel to, co vlastně se Sparta projevovala v základní části, a to první lajna. A pak nějak občas tam někdo druhý, no, občas ze třetí, pak se to občas nějaký gól teda odrazí, tadyhle od Brusle, tadyhle od Rukavice, ty čtvrtý lajny, ale ta čtvrtá lajna, která je důležitá pro ty playoff zápasy, tak ta sice tam jako občas
tam někoho přišpendlí na mantinel, ale pak zase dostane spoustu gólů, takže to je takový, vole, jako nevím, ten herní, vem si loňský rok, Sparta všechny přehrávala de facto. Byla tak, jo, že dokázala zamknout v tom pásmu ten klub a tady to. Sice pak ty zápasy třeba prohrála, ale ten herní projev byl úplně někde jinde. Ale to už jsme tady rozebírali. A já si zatím pořád stojím. Některé absolutně nesmyslné rozhodnutí, že tady pošleš Sobotku tam, Formana tam. A to jsou zrovna hráči, kteří ti jako neprohráli to minulý playoff. Kde si jako řekneš, nebo neznám nikoho, kdo by řekl, ty vole, Sobotka a Forman jsou viníci toho, že Sparta neprošla, vole, do finále. No, tak někdo se na Spartě takhle rozhodl, tak... Přesně tak, no. Někdo se na Spartě takhle rozhodl a bylo by zajímavý vědět, kdo to byl, veď. Nebo tak, asi to byl Divok, že jo, jako, který má mít tady za to zodpovědnost, tak... A pak takový ty příchody, já když vidím Sirotu, já když vidím Sépalu a ne... Počkej, ty to nesmím spléct. Jsou tam dva Sépalové. Niko Sépala a Mikael. A myslím, že to je Niko, ten, co má 80 prostě. Doufám, že to říkám dobře, že to je Niko. Ale ten s 80. Ty vole, tak to jako nevyšlo. Ten Sirota, to tak jako... Ten měl skvělou jednu sezónu v Olomouci, pak si čmuchnul k nároďáku, předtím měl průměrnou sezónu v Olomouci, pak měl skvělou a pak skončil na Spartě. No. Tady teda, když je na ledě, tak úplně to není pravý ořechový, no. Siroťáka, no. Ale já to tady sdělím divákům, ty jsi mu to předpovídal. Že to nebude úplně... jako jízda na horský dráze. No. Se někdy stane. Ne, tak když se podíváš, co to říkal zpětně jde hra, tak to bylo strašně nahoru dolů, no. A na Spartě to je spíš, jako, že se tam, prostě se na Spartě nechytla za mě. Ne. A to už jsme taky tady řešili, no. A tady prostě někdy je, že přijdeš do nějakého klubu, vole, jo, a lepí ti to a pak přijdeš někam a... Určitě. No ale co každopádně, jak se to rýsuje, teda, aby jsme to uzavřeli, tak dneska Sparta měla zase dvakrát nůž na krku, prohrávala 3-1. Teď se Spartě podařili vyhrát 2 zápasy a to konkrétně jeden zápas Plzni 4-1 a teď zpátky v Holešovicích 4-2. Dokázala srovnat a utéct Hrobníkovi z lopaty, se dá de facto říct, ze stavu 1-3 srovnala na 3-3. Bych úplně neřekl, že Sparta utekla Hrobníkovi z lopaty. Já bych řekl, že se ztratil Hrobník. No. Protože poslední 2 zápasy Plzeň. Je potřeba říct, že Plzeň jako Spartě hodně pomohla. A já jsem to alespoň říkal, že Plzeň se může porazit sama. Bohužel. Jo. Takové hrubice v těch 2 zápasech. Obrovský hrubky, který jako měli jednoznačně vliv na to, že to Plzeň ten zápas prostě prohrála. Obrovský. Až jako nepochopitelný, když si vemeš hru Plzně po celou sezónu, která vlastně byla de facto jako vyrovnaná. Plzeň ale i když vemeš ty první 2 zápasy. No, ano. V té sérii, tak to, co předvedli teď v posledních 2 zápasech. Nechápu. No. Takže každopádně za stavu 3-3 se to stěhuje do Plzně, kde se bude hrát v pondělí a tam vlastně Plzeň vyhraje a Spartu vyřadí. A je to 7. zápas a Sparta, teď nevím, jestli má 0-7 nebo 0-8 ty 7. zápasy. To znamená 0 výher a teď nevím, jestli je to 7 nebo 8 proher tady těch 7 zápasů, takže ještě každopádně Sparta 7. zápas ještě nepřešla. Myslíš, že to těm hráčům leží nějak v hlavě? Myslím, že určitě. Myslím, že to určitě leží v hlavě a předpokládám, že už tam není žádný hráč, který by pamatoval
nějakou další tady tu sérii Já si myslím, že jo. Nevyhraných. Tak bude to určitě Řepík, bude to určitě Krejčík, bude to určitě Kovář, bude to určitě... No, myslím, jako hodně dlouho, ne třeba tři série, které nevyhrály. No tak Řepík s Krejčíkem asi určitě, no. Řepík je dělal na Spartě a Krejčík? No, oni tam bylo nějak podobně, člověče. Tak tíhle... Ale já si... Ale zase si nemyslím, že zrovna na těm dvou hráčům by to nějak leželo v To palici. asi ne, ale myslím si, že prostě jako celkově, že i ty hráči, kteří tam u toho nebyli, tak o tom se mluví furt, ty vole tam. No mluví, no. Jo, ty tam v tom seš, ty tam v tom trénuješ, ty tam v tom prostě... Takhle, hele, fanoušci to jestli řeší. chcou postoupit, musí vyhrát. No, jasně, ne, já jenom říkám ty statistiky, že prostě Sparta ty 7 zápasy neumí dlouhodobě Ale já si a myslím, ještě žádný nevyhrál. Já si myslím, že po dnešku bude v Plzni takový čardáš v kabině. Tam bude, ano. Tam se bude tančit vyloženě, jo, tyhle konfety tam možná... Tam se podle mě řvalo ještě v autobuse před Plzní. Je to možný. Takže tam, ano, tam bude, takhle, je tam ale co, nad čím se zamyslet. No určitě. Jo? Je tam nad čím se zamyslet, jestli to bude mít tady ty 2 prohraný zápasy pro Plzeň jestli to pro ně bude nějaká nevýhoda do toho 7. nevím. Ale si myslím, že ten 7. zápas bude strašně opatrný. Jak na souboje, samozřejmě na fauly, co nejméně vyloučení a první gól, že jo. Protože teď už hrajou oba o všechno. Bude to... No a každopádně pozor, ještě poslední věc za závěr, kdyby postoupila Sparta, tak jde na Pardubice. A Liberec by hrál s Třincem. Nebo Vary. A kdyby postoupila Plzeň, tak pozor, na Pardubice jde Třinec. A to v Plzni úplně nechcou. Ale co se tady proslýchá, tak v Plzni by nechtěli Spartu ani Třinec, no. Jako v Pardubicích myslíš, ne v Plzni? Jo, v Pardubicích. No, já si myslím, že by asi Pardubice radši spíš tu Spartu letošní, že by jim jako méně vadila než Třinec. No to asi určitě, no. Protože tam klopítnutí Pardubic v semifinále by nebylo dobrý. No, uvidíme. No, takže uvidíme. Takže to se nám rýsuje, to se dozvíme v pondělí, jak to bude, a možná zítra se rozhodne o 3. semifinalistovi mezi Libercem a Karlovými Vary. To asi máme teda tak nějak projetý všechno a úplně na závěr si dáme tipy. Takže pojď, Liberec Vary. 3-2 vede Liberec. Docvakne to Liberec na ledě Valů zítra, nebo to půjde do 7. Já si myslím, že se to ještě vrátí do Liberce. A kdo postoupí? No, já jsem si teda první jsem si myslel, že postoupí Liberec. No. Já teď tam tady jako pade na pade, no. Ale jako teď ty poslední minimálně 2 zápasy těch Varů, tak nevím, no, tak asi ten Liberec. Liberec, jo? Liberec, ale neudělá to teď, jo? 4-3, jo? 4-3. A já říkám, že ten Liberec už to udělá teď ve Varech, takže 4-2. Myslíš, že jim dají 4 po sobě, jo? 4 výhry. 1, 2. A jo, ty vole. Ty krávo. Stát se to může. To jako... Nevím, mě to teďkon ty 3 zápasy, jako ten Liberec byl. Já si myslím, byl že to, no to bylo jednoznačně lepší, ale já si myslím, že to třeba zítra umlátí Vary, víš, v prodloužení, nebo že to bude prostě o 1 gól.
No, Že to třeba skončí 2-1, 3-2. no, tak uvidíme. A tady to máme jednodušší. Sparta Plzeň, 7. zápas. Plzeň. 3-4. No a já říkám... Nebej tady těch posledních 2 zápasů, tak jsem jednoznačně pro Plzeň. Ty vole, co tam střelím? Mám to fakt pade na pade, takže já si něco vyberu. Budějovice. Dobře, tak já dám 4-3 Sparta, ať nemáme stejně. Ale teda... Takhle bych to nechal. Takhle. To, no... protože Sparta by vyhrála po 3. za sebou, sice to se povedlo Liberci, ale je ještě potřeba říct, že Plzeň za celou sezónu nikdy více jak 2 zápasy neprohrála za sebou. Což je už taky jako... A Sparta nikdy 7. zápas nevyhrála. Takže to je zvláštní, no. A myslím, a ještě, aby jsme to úplně dali tomu korunu, tak Pepa Jandač, myslím, že 5krát za sebou nevyhrál 7. zápas. Což znamená jako, že on nemá žádnej vyhraný. 0-5 to má. Takže jedna série skončí v pondělí. Buď to ta Pepová, anebo ta spartianská. Necháme se překvapit. Takže to už je vše. Děkujeme za pozornost, děkujeme za podporu. Samozřejmě nezapomínejte tam lajky, sdílení, komenty a my se vám ozveme na začátku semifinále, vlastně příští týden zase, kde zhodnotíme ty poslední zápasy, ať už Liberce a Karlových Varů a Sparty a Plzně. Mějte se, bylo mi ctí a potěšením a těším se příště. Ahoj. Ahoj.